Takže zdraví, se dějí, a já vás vítám u další informačky. Takže tohle informačka je taková netradiční, původně jsme chtěli dát o trošku díl, ale máme tady spoustu novinek, co bychom vám chtěli sdělit před tříkem. Takže nejdřív díky za 1150 odběratelů a téměř 260 tisíc klidnutí, že to je úžasný. A takže díky moc. A co bychom vám chtěli sdělit, tak první novinka, jak můžete poznat nový mikrák a nový komp, takže Ode mě můžete teď čekat nový let's play, a bude to lepší všechno. Bude to rychlejší. A třeba e, Karibik, e, Dungeon Defender, Steak tak uvidíte i z mého pohledu. Já si myslím, že to bude rozhodně lepší pro vás. A bude se vám to určitě líbit, aspoň doufám. <laughs> a dál, e, kromě nového kompu, nové mašiny Mikráku, tak máme nový i web. Takže. Kompletně jsme přikopali a máme e, novou doménu, že vlastně e, předtím to bylo checkletsplay.unās.cz a teď máme jenom checkletsplay.cz, že vlastně je ta doména koupená a za to děkujeme Montimu z gameteam.cz. Takže našifte server gameteam.cz a zapášte si s námi Minecraft. Takže, jestli se Monty díky za doménu a máme tady e, vlastně web. Máme teď, jsou podobné funkce jako předtím, jako je to podle mě přehlednější. Máme tady uh, FEA je to trošku rozšíření, takže pokud budete potřebovat nějaký třeba, nebudete vidět název nějaký písničky v intru, nebo se budete třeba něco zeptat, tak koukněte sem, tady to je všechno vypsané. A je tady i návod, jak se stát TGN a partnery, takže pokud uh, máte zájem stát uh, partnery u TGN jako my, tak tady máte podrobný návod, který jsem sepsal, co musíte udělat. A je tady i kontakt na Zdochliaka nebo na jeho Skype, protože on vás může nabrat taky. A to si můžete přečíst všechno tady na našem webu. Tak je tady i zase stránka Downloads, která je trošku rozšířená. Už tady není jen Minecraft, ale přidali jsme třeba i download pro portál. Je tam třeba čeština. Ve Warcraftu tam je kampaň, různý peče. A Minecraft jsme taky rozšířili a vyhnuli jsme to vlastně všechno na jedna trojku ty ty mody. Přidali jsme vlastně uh, nějaký nové věci. Máme tady uh, třeba MC Nostalgia a přibyly asi dvě nebo tři věci nové. Takže uh, když už potřebujete nějaký mod nebo něco, tak koukněte sem, tady to rozhodně bude. Tak, uh, dál. Asi to bude pomalu všechno. Uh, jinak, uh, jak jste si všimli, rozehrál jsem Portal 2 s tím novým mikrákem, takže snad se ten let's play bude líbit. Jako ještě musím srovnat zvuk trochu, ale to se bude v pohodě, během pár dílů a ještě se vrátím, když už je u let's play. Někdo se ptal u Warcraftu, jestli to má předtočí nebo ne a já jsem mu sliboval, že to tady vysetne v této informačce. Uh, takže na stejném kompu jsem vlastně natáčel toho Warcrafta, Frozen Throne jenže nestihl jsem to, by to, dotočit kompletně celý a už jsem měl teď stejný nový kompa, už jsem byl skoro u konce, jak jsem si řekl, že už to dotočím, ten Warcraft, celou tu bonusovou kampaň a kus kampaň za nemrtý, takže už dotočit dopředu, vlastně to přetočí, protože vlastně musel bych to celý skopírovat ten Warcraft, a to by nebyl problém, skopírovat to se do nového, ale musel bych hlavně tady nějak to konfigurovat zvuk, aby byl správně daný, musel bych zase měnit mikrak a ono mít jako půlku let play normálním hlasem a zase budou půlku jiným hlasem, tak to je takový divný. Takže jsem se rozhodl, že to také přetočím dopředu, jo, takže uh, omlouvám se těm, co mi tam bylo, se snažit radit, ale já už myslím, že už to mám vlastně dohraný, Warcrafta takže už to mám všechno uh, no, nahraný, skoro všechno vyrenderovaný a něco mám i uploadnutýho, takže postupně zveřejňuju, takže to bylo k dotazu uh, vlastně takhle. Uh, k tomu Warcraftu dál, uh, Tak ještě máme tady let's play na Terrarii, jste si určitě všimli ale uh, momentálně dneska nevím jestli dneska, jako dneska to zrovna ještě vydám ale měl bych to ještě dneska vydat, tak byla Terraria čtvrtý díl zveřejněný a já můžu říct dopředu, že máme natočený ještě pátý díl jenže tam se nám ještě, toto bylo točený ještě před tím mým novým kompem, takže tam je to úplně se nějak pokazil zvuk, takže věcí, které myslím, že hlasitě a my všichni jsme v pozadí. A uh, můžu prozradit, že to bude poslední díl, ten pátý, a potom se vlastně celá ta Let's Play série přesouvá na kanál k Mirčekovi. Mirčeka určitě všichni znáte, jeho kanál je Mirček LP, bez háčku a bez čárek, máme že v doporučených kanálech, takže určitě navštívte A vlastně tam bude pokračovat ta série, protože Větříka zrovna nebavíte rádi, protože chudá, kolik to tam vůbec nejde, takže jsme se rozhodli, že vlastně já jsem předtím nemohl natáčet, ta, tak to natáče Mirček my, my, vlastně, takže jsme se rozhodli, že to půjde k němu na kanál, takže pátý díl bude ještě u nás a potom už bude tam odkaz na Mirčekův my, kanál a na, na, to video z té, z té, terárky. Samozřejmě pokud jste fanoušci teráry u nás, tak my samozřejmě každý video z terárky lajkneme u takže vy určitě nepřijdete o žádný díl, takže se nemusíte bát. Tak ještě, ještě přemýšlím, co bych chtěl říct. Karibik, nikdo si myslel, že Karibik skončil, že jsme ho ukončili, ale to není pravda. Teď nedávno byl díl nový a docela se to rozjelo. A zkusíme se udělat další díly. A, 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 a to je asi všecko, co jsem vám chtěl říct. Takže ještě jednou díky za mě i za e, větříka, za 1150 odběratelů. Další informačka bude snad asi až 1500 přibližně. Takže už, už nechcem ty informačky tak přehánět, ale zase e, vás chceme informovat těm informačkám, vlastně novýho, jaký novinky, abyste vlastně byli informovaní. A jinak e, děkujeme. Uh, uživateli uh, z kanálu Diacraft Studia, že nám dělá nějaký náhledáky pro uh, LZP. Takže jestli se si močnou třeba u Borderlands uh, nějaký náhledák, který dělá on. Potom třeba u Portálu, u Karibiku. Takže díky. A úplně nakonec uh, bych chtěl uh, zmínit jeden kanál. Určitě uh, znáte, nebo možná znáte let's play Čech LP točí spíš takový adventury a dělal třeba posla smrti dvě a podobně takový spíš adventury takže mě požádal jestli ho můžu také zmínit on vlastně chce partnerství tak se přesouvá na jeho starý kanál nebo jeho první kanál takže jeho kanál Čech LP vlastně už nebude aktivní a přesouvá se na jeho nový kanál, který se jmenuje Uh, Stakean 96 Takže v popisu bude videa. Takže mě poprosil, jestli bych nemohl takhle to upozornit, že vlastně Už byl aktivní na tomhle kanálu Stakean 96 takže už tak ho naštívte Takže to bude vše, nazoveme naše Naše stránky Facebook nebo Twitter A uvidíme se u dalšího videa, takže zatím zdar